Já mám strach z toho přede mnou, strašně laguje. A furt se drží vlevo. Já teď mám strach vůbec. Myslím, že tam někoho teďka polagoval. Aha. Uh-huh. Nebo to ty, že ne? Ne. On byl vedle mě a Védu byl za mnou a nějak tam na hromadě kamiony. Nejedu. To se stalo. Super. Tak já zastavím. Za 30%. Tak jo. Já se na to vyseru, ty vole. Když chce přidat? Až doba tím tak klidně. Teď ještě ne. No. Karle! To je hezký přivítáš. To myslíš vážně? Bohužel. Co se stalo? Blbost. Mají co dodat. Teď jsem asi prováděl něco podobného jako předtím ty. Ne. Já to trochu přetočím. Koukám. Davide? Davide? No? Dobrou noc. A doleva. O, to je už tady! Tak odpoj na věc, já ho potáhnu do tebe. Že jo, rozbiješ mi to ještě víc, než už to je. No ne. Zatím má teprve 63%. Tak počkej, já ti to dva okruhy na 65. To je dobrý, to nemusíš. Já ti pomůžu. Co tam děláš? Ještě zeptej. Tady sjíždíme, jo? A kam přištíme? Nahoře jeď doleva. Vidíš, moje cesta je rychlejší. Oh, teď už to není jenom motun. On to docela jde smykem v té trávě. Kdo by to řekl? Něco si zní. Plácáme si z ní nějakou budu figurku a pak jí pouzdem hlavu. Napadá mě osoba. Aha. Nebo i několik. To je těžko říct. Haj! On to ustál! On se opřel o tu značku. Tak já si zacouvám zpátky. Ty vole! Nežbí. Davide, jak se ti letělo? Mně se tam ani nikdo neptá, jako doprava, co tam přišlo, protože tam jsem měl doprava, ne, bože, bože. Ne, já jedu hned za ním. Počkej, dá se to projet, ne? Dá. Jo. Ty vole, kam mám? Ah, do prdele. Ty trefil se? Jo, jo, tak, tak, ale. Vy jste jí doprava? Ano, doprava, doprava, doprava. Jestli se to něco lehčil, tak já taky. Ježišmarja, takovou dobu se s tím táhne a pojď to vzdá. Jo, jo, já jsem opravdu se nebudu měnit korunu. Zatočujem? Nezatočujem? Neležíme? Ležíme? Tak co? Stojíme. Davide,
co jsi to provedl? Rozhodoval jsem se, jestli budu vykládat. Každopádně musím do servisu.